700 rozplavba, 6x50 kraul naplno a 500 vyplavání, výklus. 1500, 45 minut, dobrý trénink. Dneska je z těch dnů, kdy se vůbec nechce sportovat. Nešel jsem ráno, odkládám to až na odpoledne. Mezitím začalo sněžit. Po 2 dnech byl jsem v Praze, v Plzni, v Praze, v Brně, doma a ještě jsem si byl vyzvednout nový telefon, na který točím ve Frýdku. Takže toho mám naježděnýho spoustu. A nechce se mě ven, protože je tam hnusně. Nicméně sport nepočká. Jdeme na to. Ještě k tomu to všechno nejhorší běhat. Takže jdeme běhat. Tak děcka, dneska je neděle, jdeme cvičit. Dneska jdeme cvičit se Samíkem, Samík má dneska kickbox a protože si chce vydělat na brigádu, na vstupy, tak jde dělat brigádu k Erikovi, bude zametat schody, umývat záchody a umyvadla a tak podobně. A my se jdeme s tatínkem odvařit na crossfit. Nazdar! Už je to tady! Seš tam týmhle, něco říkej. Tak jedem na crossfit. Crossfit jedem. Lucka jede crossfit v neděli, ve středu, v pátek a jsem tam v pondělí. Já jezdím crossfit maximálně 2krát týdně, ve středu večer a v neděli dopoledne. V neděli dopoledne jsme... Točím vlogy. Čdár. Je to těžký být můj syn? Tak je to fajn, že? Známe. 1, 2, 3, 4, 5. Třeba jedna dlouhá, pak si... Pomeneš, až to budeme jet. Jsi mohla líp napsat, že? Nejdřív byla rozcvička, a vlastně minutu kardio na stroji a potom druhá polovina jela minutu na švihadle, pak jsme se protočili, takhle jsme to jeli kolik? 5 minut? 6 minut.
Potom jsme měli nějakou protahovačku lehkou a potom jsme dělali silový trénink, kdy jsme zkoušeli muscle clean, to je přemístění s osou od holení striktně bez přitřepávání kolen. No a potom jsme jeli vlastně hlavní trénink, kde jsme jeli ve dvojici v páru a tam jsme se střídali, že jsme dělali vždycky ze stupně se cvičili cviky 2x power clean a 2x dřep přední s tou stejnou váhou. Potom jsme navyšovali 4x power clean, 4x přední dřep, 6x power clean, takhle 8, 10 a potom se stupně dolů 10, 8, 6, 4, 2. A mezi tím vlastně ten, co čekal, co nejel na ose, tak dělal pánský nebo dámský kliky. Polehně bej už. Píču. Co bude teď? Teď bude protahovačka s hrablem, bo nám nasněžilo 50 cm sněhu. Zdar. Beskidská yoga. Beskidská yoga. Tak.